dnešním videu bych vám chtěla ukázat několik autoportrétů, které budu fotit, protože dneska ráno, když jsem se probudila, měla jsem hrozně velkou chuť něco nafotit, ale tak rychle, jak jsem chtěla fotit, jsem nebyla schopná sehnat žádný modelky ani vizážistku, takže jsem se rozhodla, že se tak nějak vrátím do svých mladých let, do svých začátků, kdy jsem fotila autoportréty a trošku to všechno opráším. Takže dneska uvidíte koncept, který mám už delší dobu v hlavě. Chtěla jsem už delší dobu vyfotit nějakou dívku, tentokrát to teda budu já, která sedí u okna, venku je zatažíno, celá scéna je tak, taková tmavší, trochu víc ponurá a ona sedí na tom parapetu a je ponořená do čtení knížky. To je asi všechno momentálně. Pojďte se podívat, jak jsme to realizovali. A tady už můžete vidět zrychlené záběry ze samotného focení. Jak vidíte, tak jsem fotila na samospoušť. K tomu využívám aplikaci, kterou mám nainstalovanou v mobilu, kdy se ten mobil připojí na Wi-Fi foťáku a já potom můžu dálkově nastavovat, dálkově mačkat spoušť a rovnou na displeji vidím, jak ta fotka bude vypadat, což je teda hodně velký usnadnění práce oproti tomu, když jsem začínala fotit a člověk musel vždycky zmáčknout spoušť, měl třeba 2 vteřiny nebo 10 vteřin, aby se dostal na místo, napózoval a šel se zase podívat zpátky na displej foťáků, jak to vypadalo. Jinak asi nejpracnější na tom celém focení bylo za prvý naaranžovat ty kytky a za druhý napózovat nohy tak, aby vypadaly fotogenicky, aby to prostě nebyly jenom černý pruh látky. Takhle u toho pózování super tip, abyste se snažili vytvářet, pokud chcete, aby ta fotka působila víc dynamicky, tak abyste se snažili vytvářet trojúhelníky, to znamená třeba dát ruce do boku nebo pokrčit nohy a pak ta fotka bude fakt vypadat, že má nějaký záměr a je za ním víc práce. Tak, já si myslím, že se mi povedlo natočit, co jsem potřebovala nafotit. A tady, jestli nám to zaostří, tak můžete vidět výsledky. Nejdřív jsem fotila na výšku, čekejte. Ale to mi přijde, že, a ještě s mými kytkama, ale to mi přijde, že nemá až tak silnou atmosféru, protože tady dole je zbytečně moc volného místa a sice tady jsou kytky, ale není jich až tak moc. To je mimochodem dobrý tip. No tak ostři. Dobrý tip, pokud budete fotit a na těch fotkách se vám tak nějak něco bude, nebude pozdávat, tak je to většinou tím, že je tam nějakýho předmětu nebo objektu moc málo. Čekajte, já budu posadit, ale to vidíte. Vždycky na těch fotkách, když je něčeho víc, tak to vypadá z mých zkušeností líp. Takže třeba kytky, tak aby je tam nebyla třeba jenom tahle jedna, ale 2 další, protože ta fotka potom bude vypadat, že je plnější a že jste si dali víc záležet, nebo že jste tomu věnovali víc úsilí. A pak právě tady, jak už jsem ty fotky dala na šířku, tak i vidíte za prvý, že je víc zaplněný ten prostor, už zbytečně tady není vidět to topení a víc se ta scéna soustředí na ten objekt, který jsem chtěla fotit, v tomhle případě teda mě. Jinak ještě vám tady jednou ukážu, jak vidíte, tak moje studio dnešní je opravdu velice sofistikovaná záležitost. Je to u nás doma v obýváku. Využila jsem kytky, které jsem si postupně během roku nakřečkovala, takovou malou sbírku. A fotila jsem prostě jenom u okna, využila jsem toho, že venku je zataženo. Takže jsem dostala měkký světlo, hezký. Jinak akorát jsem si rozestavila kytky tak, aby se mi to líbilo. A potom jsem si nastavila expozici, aby
byla celkově ta fotka tmavší, což podle mě působí víc atmosféricky. A tady už můžete vidět finální fotku. O tom, jak jsem ji upravovala, se budeme bavit v příštím videu. Snad budu závěru. Já doufám, že se vám tohle jednoduchý backstage video dneska líbilo. Bylo to hodně spontánní focení a byl to koncept, který jsem měla už dlouhou dobu v hlavě. Ještě příští týden se můžete těšit na podrobný video ohledně toho, jak jsem tyhle ty fotky upravovala, abych z nich dostala co nejvíc, abych měla, prostě aby vypadaly tak, jak jste je viděli potom ve finále v tomhle videu. Já vám moc děkuju za sledování, pokud vás ohledně focení cokoliv zajímalo nebo ohledně úprav fotek, napište mi do komentářů a zase brzy na viděnou. Mějte se!